No, tak to je trapný. Sakra, všichni se sere do prdele. Nesmíš panikařit, prosím tě. Ježíš, pojď mi prdel. Když je pojď panikařit, pať z Cofield, tam měl Zamaskovat. Ale oni no tak kobere, tak On je na prdeli. Týbek, že má. Co mrčíš, hajzle? Jdi do prdele, Kurva, smrdíš. A jestli nás nedostaneš ven, tak to všem řeknu. To neuděláš. Nemůžeš. Chci se vsadit. Udělám to. Tak jo, možná to uděláš. Ale já... Přestaň mluvit španělsky. Je to oba do prdele. Jste už huby. Nemluv španělský, chápeš, amigo, nikdo ti nerozumí. Poli mi prdel, kreténe jede. Smrdí. Smrdíte všichni.